Dobré, dobré. Ty vole, bacha, bacha. Super. Tata pěkně zvenku. Ty vole. Bomba. Ty vole, Roman je skvěle udělal zvenku. Ze třetí řady. Dobré, dobré, žádné drama se neodehrálo, to je fajn. Bracha si trochu ťuknul do něho, ale snad to nebylo nic. Dívej, bracha už ober... Super! Ty vole! Červená. Takže se bude opakovat start. Dívej, dívej, Martin už byl před tatou. Bacha, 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 bacha. Nepomněte.